Dobrý den. Nyní se podíváme na příklad řešení konkrétního příkladu pomocí teveninové metody. Představme si takovýto obvod, kde hodnoty součástek U bude 20 V, R1 se bude rovnat R2 a to se bude rovnat všechny ty odpory prostě budou stejné R3, R4, R5, R6. A to bude 1 kΩ a teď taková Perlička a zrada. Ten příklad chcem vypočítat pro 10 různých odporů R7. r 701 až R710. R701 bude 1 kΩ, R702 budou 2 kΩ a tak dále, R709 bude 9 kΩ a R710 bude 10 kΩ. Tedy chceme ten příklad vypočítat pro 10 různých odporů R7. Kdybychom to řešili nějakou klasickou metodou, v tomto případě tam jeden zdroj, takže s jednodušováním, tak bychom celý ten obvod počítali 10krát za sebou. Teď použijeme metodu Teveninovou a oddělíme si to tady. Tohle budou ty naše svorky. Takže. Vpravo máme už pouze odpor R7 a ten ho budeme jenom vyměňovat v děliči. To pak vyřešíme v Excelu. Teď potřebujeme vyřešit tu levou část, tedy potřebujeme vyřešit tady to. Já si teď ten odpor R7 na chvíli umažu, abych to nemusel celé překreslovat. No a podíváme se, jak to budeme řešit teveninou metodou tak vnitřní odpor získáme tak, že vyskratujeme zdroj. Tyto dva odpory jsou v sérii R1 plus R2. R3 je k ním paralelně krát R3, romeno R1 plus R2 plus R3. Odpory R4 a R5 jsou k tomu opět v sérii, plus R4 plus R5. A odpor R6 je k celé té kombinaci paralelně. Takže tohle se rovná R1, 2, 3, 4, 5 a RI se rovná R1, 2, 3, 4, 5 krát R6, lomeno R1, 2, 3, 4, 5 plus R6. Tak, teď bych asi potřeboval kalkulačku, kterou jsem si nevzal, ale zkusíme. 1 jedna plus 1 jedna. Jedna plus jedna je 2, krát 1 jsou 2, lomeno 1 plus 1 plus 1 jsou 3. Plus 1 plus 1 je plus 2, dvě třetiny, to máme zhruba 2,66 periodických to je tady ten. Tohle to tedy bude 2,66 periodických plus 1, pardon, krát 1, lomeno 2,66 plus 1, což se rovná 2,66 děleno 3,66. A to se rovná přibližně 2,73 kiloohmů no a to je ten náš vnitřní odpor Ri a máme ho spočítáno. Tak, takže si to tady někam napíšu bokem, Ri rovná se 2,73 kiloohmů. Dál se podíváme, jak vypočítat napětí U0. Tak především bych si ty odpory sloučil, takže bych ten obvod trochu zjednodušil a měl bych tady R1,2. Jsou v sérii, byť přes zdroj, to vůbec nevadí. Tady máme R3. Tyhle ty dva jsou. Tyhle ty tři jsou vlastně všechny v sérii. Taky, ale tenhle ten já mohu hodit tadyhle nahoru k té R4. Takže R4, 5 a R6. A tady bude to napětí U0. Takže můžeme zjednodušovat. Tyhle dva jsou v sérii, takže to máme 1 a 2 jsou 3 kOhmy, 3 kΩ paralelně s jedním kΩmem R3, 4, 5, 6 rovná se R3 krát R4, 5, 6 lomeno R3 plus R4, 5, 6. Tak, tohle to jsou 3 kΩmy 1 a 2, tyhle dvě jedničky v sérii. 3 krát 1 jsou 3 a dole máme 4, což je 0,75 kΩ. Tak, a teď potřebujeme v sérii přičíst ještě R1,2, takže celkový R, R1,2 je součet R1, R2, tedy 2 kΩ. Takže přičítáme 2 kΩ, takže celkový R musí být R1,2 plus R3456, což se rovná 2,75 kΩ. Tak zjistíme protékající prout. Protékající prout celkový, který vytéká ze zdroje I, se rovná úlomeno R, což je 20 V děleno 2,75 kΩ tohle to je 7,27 miliampéru. Tak, na tom odporu R1,2 vznikne úbytek U1,2, který bude I R1,2, což je 7,27 krát 7,27 mA krát 2 kΩ. Tedy to bude 14,54 V. Takže tady v tom místě máme 14,54 V na odporu R1,2. Na ten odpor R3 přesně čo na všechny ty zbývající odpory na těchto svorkách, tedy nějaké U3, Se musí rovnat U minus U1,2, což je 5, 46, jestli to z hlavy počítám dobře, voltu. No a to je napětí zde, a tady už máme jenom dělič, takže na odporu R6 je napětí jako na děliči, takže celkové U0 musí být U3 krát. R6 lomeno r 45 plus R6, což je 5,46. Tady je jedna, dva odpory v sérii musí být 2 kilo 2 plus 1, tedy 1 třetina, takže je to 5,46 děleno třemi, což je 1,82 V. Tak, a máme U0. Takže když se vrátím zpátky, tak RI je toto. U0 je to, co nám teď vyšlo, tedy 1,82 V. Já můžu všechno ostatní smazat. Protože teď jsme celý tento obvod nahradili reálným zdrojem napětí U0 a RI a můžeme sem na svorky připojovat proměný odpor R7XX, kde XX bude 0,1 až 10. No a jak spočítáme výsledek, tady je to naše UX. Nebo u7 se to původně možná jmenovalo. U7. Tak. A u7 se rovná vzorec pro dělič u0 krát. A tady to namaluju schválně červeně, protože to budeme měnit. R7xx lomeno. RI plus R7XX. A tento vzorec si zapíšeme do Excelu a vypočítáme jedním tažením myši všech deset hodnot, na které se dotazoval ten příklad. Dosadíme napětí U0 a vyplníme sloupec. Dále dosadíme odpor RI a opět vyplníme sloupec. Hodnoty R701 až 710 vyplníme tak, aby tam byly čísla od 1 do 10 podle zadání. No, zapíšeme výsledný vzoret, který byl před chvílí na tabuli. Vyplníme sloupec. A máme hotové výsledky celého zadání příkladu. Děkuji za pozornost.